Tomáš, takže skoro pred týždňom si bol povolaný z farmy do Vegas. Ako si dostal tie informácie? Tak a vlastne dostal som to hned po tréninku v Chicagu, kde mi bolo sdeleno, že som povolaný, že som mám zbalit a že odlítam do Pittsburghu, kde potkám druhý den tým, protože kluci hráli večer ještě ve Washingtonu, takže jsem měl čas regenerovat a trošku se připravit na ten zápas. V tom prvom zápase si nastoupil v třetí lajně a v dnešním zápase si nastoupil dokonce v druhé. Můžeš porovnat těch hráčů, jak se ti hrálo na každý? Tak samozřejmě s každýma hráčma se hraje jinak, ale bych pravdu řekl, trošku se mi hrál lépe s Kodym, že se trošku známe, hráli jsme spolu pár zápasů v loni, takže trošku o sobě víme, ale já si užívám každý šanci, je to jedno, s kým hraju nebo ne. Holzi s Maxim jsou skvělí hráči taky, takže jsme měli už ve Philadelphia jsme hráli konec zápasu spolu, pár dobrých střídání dneska taky, takže škoda, že jsme nedali gola. A jak by si se hodnotil teda dnešní zápas, prvá výhra doma pro Vegas? Tak a myslím si, že jsme hráli celý zápas dobře a hráli jsme to, co jsme chtěli. Flery byl neskutečný bráně znovu. Konečně jsme dali gola taky z přesilovky, takže to taky nám pomohlo. Nevím, či jsi si toho vědomí, že diváci vo Vegas, ak vyhráte na nulu, dostanou donuts. A nevím, či si to vůbec počul počas zápasu, že už ku koncu zápasu kričali, že we want donuts. Uvědomuješ si také věci? Tak to vůbec jsem nezaregistroval, ale myslím, že ani kluci to nezaregistroval, ale pro příště už víme, že když takýmto klukům řeknu na střídačce, že musíme tu nulu udržet pro ty donaty. Dobrý, dík. Díky.